Brasil, para que vai participar. Além dele, ele é dámy a pánové, vítejte na pražské Markétě. Jede se druhý extraligový závod a zatím vedoucím týmem je celek domácích, než v Pardubicích v sestavě, které nikdo nedával šance, vyhráli a zatím jsou tedy na čele. Tak, nezbytné focení. Ředitel dnešního závodu Pavel Ondrašík. Domácí tým přivedl Tomáš Kopinka. Startovní číslo 1, Ondřej Smetana. Startovní číslo 2, Zdeněk Holub. Trojka, Josef Franz. Čtyřka, Sebastian Ulamek. A 17 má Filip Hájek. To byl tedy domácí tým, pojďme k žarnovické sestavě, startovní číslo 5, Patrik Bůry. Šestka, Jakub Valkovič. Sedmička, Martin Gavenda. Osmička, Jan Mihálik. A osmnáctka, Jožef Tabaka. Slánský tým přivedl Milan Mach. No a s devítkou uvidíme Eduarda Kršmáře. Statový číslo 10, Michal Dudek. Jedenáctka, Martin Málek. A s dvanáctkou pojede Zdeněk Simota. Pardubický tým přivedl Luboš Vozár. Pardubáky se to tady zase jenom hemží, pojďme si říct jejich sestavu. Startovní číslo 13, Hinek Štichauer. 14, Tomáš Suchánek. 15, Patrik Mikel. 16, Josef Novák. A 20 má Tomáš Jedřejak. Takže to jsou sestavy jednotlivých týmů.
Jak všechno dopadne, na to si počkejme zhruba 2 hodinky. Chceš něco? Nechceš to normálně třeba?